Ahoj, já se jmenuji Kuba Wenzel a na horském kole jezdím profesionálně už 10 let. A většinou se věnuju takovým extrémnějším disciplínám. No ale tentokrát jsem si pro vás připravil takovou minisérii videí, kde bych vám chtěl ukázat nějaký základní tipy na to, jak správně jezdit na horském kole, a to hlavně bezpečně a tak, abyste si to co nejvíc užili. A začneme od úplných základů. Dneska bych vám chtěl ukázat, jak vypadá základní postoj na kole. Je to fakt hodně důležitý, protože od toho se bude odvíjet všechno další. A paradoxně je to věc, ve které spoustu lidí dělá nějaké chyby nebo mají zažitý různý zlozvyky. První a nejzásadnější věc je to, že v základní pozici na kole byste měli mít vždycky pedály ve vodorovné pozici. To, kterou nohu budete mít vepředu, už je čistě na vás. Já například jezdím levou vepředu, ale věřím, že když se na kole chvíli postavíte, tak zjistíte, co je vám příjemnější, a u toho byste měli vydržet, protože to bude ta vaše základní pozice, s kterou dál budeme pracovat. A důležitá je taky samotná pozice té nohy na pedálu. To znamená, střed pedálu byste měl mít zhruba v jedné třetině dílky chodidla. Je důležitý, abyste neměli ten pedál moc vepředu, anebo naopak třeba pod prostředkem nohy. Je to důležitý kvůli tomu šlapání a celkově přenášení té váhy na tom kole. Další častá chyba, kterou můžete vidět, je to, že hodně lidí vytáčí špičky při šlapání. Vypadá to potom jako kachna. To namáhá kolena a celkově klouby. A taky to není správně. Takže tak, aby nohy byly podél kola a zhruba v té jedné třetině dílky. Jsme na horském kole, takže samozřejmě se budeme především bavit o tom, jak jezdit v terénu. Základní pozice je teda proto pochopitelně ve stoje a kolena by měly být mírně pokrčený, tak abyste byli připravení absorbovat nějaké nerovnosti nebo případné nárazy. A 100% vaší váhy by mělo být na nohách. To znamená, ruce by neměli na řidítkách přebírat žádnou váhu, ale měli by tam být víceméně volně položený, tak, abyste byli schopní s tím kolem nějakým způsobem manévrovat. Teď už víme, co s nohama, pojďme se podívat na to, jak správně držet řidítka na celý ten úchop. Slyšel jsem přirovnání, které se mi docela líbilo, a to říkalo, že řidítka byste měli držet asi jako sklenici. To znamená dostatečně pevně na to, aby vám nevypadla, ale zase ne tak, abyste ji chtěli rozmáčknout. To znamená, ten úchop by měl být pevný, ale ne křečovitej, tak abyste měli vlastně zaťatý všechny svaly na rukou. Lokty by měly vždycky směřovat mírně ven, a je to proto, že když dostanete nějakou ránu nebo nějaký náraz, tak abyste byli schopní to vlastně udržet a utlumit. Hrozně moc lidí dělá tu chybu, že má lokty u těla a vlastně ve chvíli, kdy nějakou ránu dostanou, tak nejsou schopní to vůbec udržet a natlačí je to dolů, a častokrát se může stát i to, že je to právě pošle až přes řídka, a to je vlastně asi ta největší chyba. Na většině horských kol dneska už jsou kotoučové brzdy, které brzdí fakt dobře. Takže ideální je, abyste brzdili jenom jedním prstem. Umožní vám to vlastně celkově lepší úchop těch řídítek, jistější a pevnější, ale taky vlastně lepší dávkování té brzdní síly a ve výsledku asi jistější brzdění. Takže nastavte si ty brzdy tak, aby vám to vyhovovalo v tom úhlu a dobře jste tam tím jedním prstem došáhli. Poslední a možná úplně nejdůležitější rada je ta, kam směřovat váš pohled při jízdě v terénu. Jedna z nejčastějších chyb, kterou lidi dělají, je ta, že se koukají na svoje přední kolo. Má to dva problémy. Jeden je ten, že dávají zbytečně moc váhy na řidítka, ale ta důležitější je ta, že vlastně nejsou připravený na to, co je před nima bude čekat. Tím myslím nerovnosti a různé překážky. Je opravdu potřeba koukat se dostatečně dopředu, abyste byli schopní zareagovat na ty věci včas. Tak jo, to už je pro dnešek všechno. Dneska to byly opravdu úplný základy, na kterých příště budeme stavět. Tak jo, doufám, že vás to bavilo a vidíme se. Čau.